Takže čus, já jsem Karolka a vítám vás u mého prvního videa na YouTube. Předem vám chci říct, že si nebudu nikdy sundat brýle, protože mám špatné oči a nechci to od nikoho poslouchat, že jsem hnusná. Jo? Takže mi nepište, proč si je nechci sundat, jo? Předem tohle si chci s váma zahrát soutěž, budeme hrát o Jojo Bonbony, Crazy Wolfy a ten, kdo má kryt na iPhone 5, tak si zahrajeme o tenhle kryt na iPhone 5, tenhle kryt na iPhone 5, je to Swarovski, je to byl docela drahý. Potom tenhle, to je takový obyčejný, hezký, můj oblíbený, beruška. A takovýhle modrý. V soutěži bude o to, tipněte, kolik je mi let. Jo? Máme ještě jeden kanál, to je Rebel Bikers, ale je to takový divný, tak jsem se rozhodla, že budu točit svůj. No a doufám, že se vám moje videa budou líbit. Dolů do komentářů mi napište tipy, kolik je mi let. A napište mi tam ještě tak adresu, anebo mi to napište na Face, já vám tam dám moji stránku, jo? Takže se uvidíme u dalšího videa a zatím vám sem dám různý challenge, co jsme točili s kamarádem. Tam mám sundan brýle, ale no to je fuk. Mám prostě sundan, vybíjí se mi baterka, takže se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!